dvojí průjezd 26-kilometrovou valašskou bombou, tedy rychlostní zkouškou, která vede přes tři horské hřebeny, byl páteří předposlední mistrovské sprint rally. Spotřebovalo to skoro 65% z celkově 82 kilometrů ostrých testů. Podle očekávání tady měly mnohé týmy, v tomto případě Václavík, Kouřil a jejich Nissan Almera, dost problémů a rozhodovalo se zde také o celkovém pořadí. Hned první valašská bomba také výrazně ochudila špičku skupiny N, po poruše turba museli vzdát Tošovský a Krčman a po havárii Výška a Pech. Na trať valašské rally však jako první vyjeli Triner a Hůlka s Nissanem Pulsar plzeňského rototýmu, kteří i přes výpadek na předcházející horácké rally vedli v průběžném pořadí šampionátu. Naopak chyběl avizovaný Bertonek, který prý toho času nemá platnou českou licenci, takže se početní diváci museli obejít bez atraktivního vozu Ford Focus VRC. V poli 78 startujících zaujal stejně jako na Barum Rally slalomář Adam se spolujezdcem Kurtinem a Peugeotem 106, který vyhrál nejmenší Enka a skončil 29. v absolutní klasifikaci. Ale o mistrovských medailích se rozhoduje mezi nejrychlejšími posádkami. 12. absolutně a na 4. místě mezi Formulemi 2 skončili Petáka Benešová, kteří pokračují ve vývoji Hondy Civic 1600, a zároveň trénovali na rally Příbram, kde se prý znovu objeví s Renaultem Megane. 11. příčku obsadili smutní hrdinové rally Bohemia, Babík a Rejha. Trochu slevili ze specifikace svého Mitsubishi a s Lancerem Evo 3 odvedli spolehlivý výkon. Ve skupině N byli pátí. Top 10 uzavírali Petr a Robert Bakovi, kteří mezi Enkaři se svým Subaru Impreza VRX jako jediní narušili suverenitu Mišáku. Ve skupině obsadili 4. místo. Hned před nimi soutěž dokončili Opočenský a Drásta, kteří bývalé Arazimovo Mitsubishi trochu potloukli, ale znovu prokázali, že rozhodně patří mezi perspektivní posádky. Tady už šlo o mistrovský titul. Před startem vedl Tošovský, ale brzy uvolnil pole pro souboj Klokočka Liška. V první fázi soutěže na tom byli lépe Liška a Polák s Karizmou, Fox týmu a startovním číslem 5. Ale průjezdy valašskou bombou, tedy rychlostní zkouškou Bystřička Vesník, se i přes drobné chybičky více povedly Klokočkovi s Grosem a jejich vozu Mitsubishi Lancer. I přes tyto problémy měli brzy na kontě 13 vteřin k dobru. V posledních dvou testech ještě Liška útočil, ale Klokočka byl výborně rozjetý a neustále bodoval i v absolutní klasifikaci, kde získal 7. místo. Skupinu N vyhrál o 17,5 vteřiny. Před závěrečným podnikem také převzal prvenství se ziskem 67 bodů. Druhý je Liška se 64 body, ale má nevýhodu v tom, že už bude škrtat jeden výsledek, zatímco Klokočka i třetí Tošovský budou v Kopné bodovat naplno. Před nejlepšími Enkaři dojeli do cíle elitní posádky Formuly 2. Šestý absolutně a už po třetí na třetím místě byli Zelenka a Singer z Octavii Kitcar Kartek Team. Pravidelně bodují v každém rally sprintu, ale jejich cesta za mistrovským titulem je přece jenom ve vážném ohrožení. Zedník a Pražák s vozem Ford Escort Maxi jim ublížit nemohou, protože bodovali poprvé a startovali spíše z testovacích důvodů. Dlouho také Formule 2 vedli, když jim sedla zejména rychlá třetí rychlostní zkouška, kde byli třetí absolutně a získali na manžele Cvrčkovi 4 vteřiny. Pak se s touto posádkou ASK Škoda a jejich Octavii se startovním číslem 9 přetahovali doslova o vteřinky. Až při posledním testu vrátili Cvrčkovi Zedníkovi půjčku i s úroky a právě na Lešné, kde předtím dost ztratili, se posunuli na vítěznou pozici mezi Formulemi 2. Ale bylo to o fous, konkrétně o 1,2 vteřiny. A situace před mistrovským finále? Obot vede Zelenka, ale škrtá nejméně 1/4 místo, takže už trojnásobným vítězům této skupiny, manželům Cvrčkovým, bude na titul stačit i třetí pozice v cíli v Podkopné Lhotě. Z
Středem zájmu je absolutní klasifikace a té i v rally sprintech kralují vozy třídy A8. A to v okolí Vsetína znamenalo souboj mezi trenérem a Hůlkou, Tomášem Vojtěchem a Štěpánem Palivcem s Toyotou Čelika GT4 s dílem JM Engineering a vítězem horácké rally v Třebíči Neumannem, který se spolujezdcem Petrem Starým a v barvách týmu Samohil Motor tentokrát vyměnil Corollu za vůz Ford Escort Cosworth. Ze hry o prvenství vyřadila Neumanna obávaná kosa na trati čtvrté rychlostní zkoušky. Toto extempore ho stálo více než minutu a celková ztráta v cíli byla přes 2 minuty. Neumann a Starý nakonec museli být rádi, když v závěru soutěže uhájili 3. místo o necelých 6 vteřin před Cvrčkovými. Do souboje o prvenství hodně promluvila už ta dlouhá první rychlostní zkouška. Trinér začal opatrněji a prohrál s Vojtěchem o 8 vteřin. Dokázal libereckého pilota porazit jen 2x na superrychlé 6-kilometrové zkoušce Chorině Kelč a vytěžit z toho celkem 3,7 vteřiny. To stačit nemohlo. Vojtěch si už Třebíči s Toyotou rozuměl a dojel tam 3. Tentokrát si už počínal jako opravdový soutěžák a v cíli si pochvaloval, že po rozporuplných zkušenostech s Peugeotem, se kterým bylo třeba jet stále na hranici možností, odpustí Čelika i nějakou tu drobnou chybičku. Výsledkem byla 4 vítězství v rychlostních zkouškách a náskok na trenéra s Hůlkou na cílové rampě překročil 21 vteřin. Bratři Vojtěchové tak o víkendu zaznamenali hned 2 premiéry. Tomáš poprvé ve své nedlouhé soutěžářské kariéře vyhrál a Štěpán, který jde v jeho šlépějích, jel v Bratislavě poprvé s další Čelikou. Skončilo to havárií, ale žádný učení holt z nebe nespadne. Před závěrem českého mistrovství je na tom nejlépe trenér. Oba jezdci nic neškrtají a trenér má náskok 22 bodů. Takže Vojtěch by mohl být mistrem jedině v případě totálního nezdaru dvojice Rototým. V souboji několika posádek o 3. místo si nejlépe stojí Neumann. Na cílovou rampu ve Vsetíně dorazilo celkem 59 posádek, ale napínavý závěr tohoto šampionátu je na programu až 28. října na trati dosud nemistrovské Sprint Rally Kopna. Pro historiky však jejich sezona ve Vsetíně skončila. Na trati se neobjevil už jistý mistr Prantl a Hambálková Cortina letos moc a moc zlobila. Závod tedy vyhráli Sum a Klár z BMW 2002. Ale bylo to až po velkém boji s Nejedlým a Pížou a jejich Austinem Cooper. V cíli je dělilo jen 9 vteřin. Nejedlý však bodoval letos poprvé a tak 3. místo v pohodě stačilo Jirátkovi, Kolářovi a jejich BMW k zisku stříbrné pozice v šampionátu. Na 3. příčku tabulky se posunul Sum před Hartmana a Chládka, kteří vodili nejrychlejší MBčko.